dalšího let's play ze hry. Aha, tady už posel do Unity. A byl můj má gilda. Dříve, jako ne, že bych tam byl lídr, ale tohle. No, když jsem tam hrál. Čepírné, gild, gild. Takže. Ha, Fentík. No, takže. Dáme si další úkoly, dnes někdo z cechu bude psát, to snad nevadí. Doufám, se budou kluci chovat slušně. Tak, co máme zabít? Collect Blue Tentacles a Collect Green Leaf. Tak, Blue Tentacles. A Scarlet? Ne, to není potřeba Scarlet. Ta Purple Seals, ne. No, dobře, ty chceš bojovat. Tak, už máme dobojováno, kamaráde. To bylo co fialové, ale zase nevšim vůbec co. Kam běžíš? To jsi nějaká zmatená, ne? Blue Tentacles. Blue Mushroom Jellyfish. Počkej, kam to zase chceš běžet? Jo, jako tam navrch? To si děláš srandu. Ček, ale tam nic není, nebo tak to, nebo není, no prostě. Tak Max zleva, to bychom se mohli zeptat. Tady na vrchu, že by se dalo někam jít. Co by ti dalo, kurňa, fix. 40 level je maximálka, no já mám 7, to je zatím ještě málo. Ještě 33. Fouha. Blue Tentacles, to byla asi tady to modrá blbina, to jako mi z jiného nenapadá. Není ono. Jo, a počkej, mám vlastně dva nové skry, že? Vici bude Holy Light, jo, to mám tady. A ještě něco bylo, no nebylo nic asi. Longsworchok mám tady. Tož ale kde mám jako získat ty kosty? Clear Umbrella. Zkusím tady tu Mushroom Jellyfish. Co to bude z ní? Takže by tento Scarlet Seahorse. Conqueror do my ship stepping. Hele, achievement. Wingfing, to taky není on, čo to, že já jsem z toho odsas. Ty vole, kam jít, jo. Blue Tentacle. Blue Mushroom Jellyfish. No to je jakýsi Purple Seahorse. Děkuji, že mě zabil.
první temu, no konečně. A tady bude asi druhá, z toto redu. Nějaký kus armoru, ani nevím, pro koho to bylo, ale... vůbec ničemu nevadí. Tak, ale furt zbírám jenom modré a grilla v to jako mám skamenit potom. Ještě dvě a potom jsem se podívat někam potom grilla. Jsem tuhle, já jsem tu další, nebudu se stavit s tvou mladí dole. No nějaké mobky, kterých je tady víc než dost. Tak, ještě jednu. Teda ty green leafy. Doufám, že mi to navede pěkně stávě tam, kde to má. Unabed to track the location. To si děláš prdel. No nic, no, až to najdu, tak budeme pokračovat videjkem, protože to možná budu hledat ještě týden. Počkat. Co to je tady? Grilla, přesně to potřebuju, výborně. Krásná hra. A tady vidím ještě jednu. Schovanou. Tak, máme hotovo. A za kým budeme se vracet zpátky, nebo vypadáte se budeme vracet zpátky? Ne, tady k tomu stromu. To je strom. Je to strom. Codename Willow. Shiny Black Fossil Boots. No výborně. A level 8. Takže. Co si dá... jako, jo, můžu víc. Dáme to na desítku. 10p. Tady dáme akuračku a ještě kritiku akuračku. Ne, jestli se to bude hodit, ale budíš, ať to je. Skill Immortal Will. Zní nadějně. A co ještě? Jo, to máme všecko teda na liště. Je, tady bych mohl nějaké věcičky i vyhodit trošku. A tak, co to mám? Toto je horší zbraň, to je na její pro mě ani. Nechci. Taky nic pro mě. Belt, to je pro Variora, no, ba. 800 HP, tohle je na 110 HP každou druhou sekundu, takže to přijde dohromady 2000. Ne, ano, ne. 1100 HPček. Tyhle boty jsou daleko lepší. Plus 111 psychic defense, plus 111 magic resist, akuračka 40 navíc. No pojďte na mě, potičky. A tohle dokonce se srtem. A díle Warforce Shield. Shielder Gloves. Se sotem, do kterého by šlo něco vložit. To je secondary weapon pro Force Archera. To mě nezajímá. Nevadí, jdeme na další úkol. Shiny Black Fossil Helm. No vidíš to. Konečně potom nebudu mít obyč helmu.
nějaké ty blbince, 12 zlatek, pryč s tím, 24 celkově. Nějaké blbince povyhazovat, protože ať můžu to taky pryč, 120 cel, taky pryč. Trader tu není, v blízkém okolí. Takže si necháme jenom ty věci, které jsou za nějakou lepší kačku. Takže si všechno na výhoz. Force Core MP level 10. All Defense Types level 10. Co to? Počkat, tady tato věc má slot. All Defense Types. Tak, a zkusíme si tady něco vložit. A co to udělá? Oh, All Defense Types plus 1900. Hezky pěkně. To se jim páči. Takže aspoň vidíme, co tohle to dělá. Tak, Hungry. Hungry Mongrels. Ty máme kde? Hungry, Hungry Mongrels. Vyhantit dvakrát. Jo, Dungeon! Hezký, no proč ne? On je pár level 10, or above. Je 9 level. Level 9 až 13, no tak na ten level ještě nemám. No tak až udělám ten level, tak budeme pokračovat. Takže level 9 už mám, čili můžu jít do Dungeonu a můžu jít buď na easy nebo normál. Takže já se vám začí první easy. No a teď se podívejte, recommended level 9 až 13. Recommended item level 5 až 11. Zase se podíváme, tady item vždycky mají svůj level. Item level 11, item level 9, item level 9, jo. Item level 7, 9, 7, 9, jo, takže se na tom dobře. Asi, teda doufám. No uvidí se, až budu v Dungu. Minimum party members 3, ale šlo mi to pustit dovnitř, takže v pohodě. Nechci partu, běž to hajzlu. Dungeon location, Lete Island, Dungeon boss, Gork, Dungeon cooldown, daily 20, today 0, takže to znamená, že denně můžu 10krát, 20krát, ale zatím jsem šel 0krát, tak se to podíváme. Doufám, že tam bude ještě toto, to videjko, které jsem měl před chvilkou. Tak to je jedno, ono to stejně nebylo žádný zázrak. A další takový meďošek, však se jenom podíváme za chvíličku. Lapky dostávají na jednu ránu, suše. A stejně padlo nic té mopky. To je svině. Hunt, Hungry Mongrels, ještě jsem nenašel hladové mongrely, jenom Monger Troll, házeč. Taky nic, taky nic. Frighten Link Ryu, co? Tady budou aj NPCčka obič. Dobraš, no tak ono to byla i v jedničce, to bylo nic nového. Vlastně jako až jedničku jsem hrál hodně dlouho. Ale tady bude. To tady se nedá jít, nedá. Čink čink. Tak to bude nějaký bosíček. Že jo. No vydrželo trochu víc, tak to asi bosík byl. A i tady bylo. Fine Agilette. Force Shader Belt of Shedding. Vždycky v Kabalu bylo, ať už jedinice nebo teď v dvojice, že prostě bylo to vždycky nějaká itema off něco, jo. Teď třeba to Rai Raccoon Tail for the Belt, to není nic jakože off něco, ale toto už je. A tady se to podívejte pod Magic Resistancí,
je Vea Pom Block, to bude to Shading, plus 54,71. No dobře, budíš. Necháš mě to vybrat, ty lutíky? Ne, necháš. Mongrel Minion, Mongrel Brawler. Minion to nějaký kopáč. Force Core, ale defense type z level 20, hezky. To se dá použít do věcí levelu 20 a jiný. Tak. Dobrý, z vás není nic. Zajímavé bych to vykala, mohla i toto prostřelit rychleji, proběhnout. Zrovna do videa, aby nemusel vybíjet každého boba. Ty questové určitě až najdu, ale... Hungry Mongrel. Hungry Mongrel není tady nikde. Aspoň teda nevidím. Čuko! Čuko, to bude boss. Čuko, co mi dáš? No, ty mi nedáš nic, jo. Ty jsi svíňa. Tak, proběhneme to trošku. Co to je? Teď bude bitka, ne? Fighter... Ho! Skvělý se tu furt berete. Či krása. Na nic jdeme dál. Troublemaker. Problémovec. Tak toto vezmeme. No tak vzal oba dva. No nevadí, no nech. Lehni. Mongrel Assassin, hezký, dobrý titul. Tak, co tu máme? Dáme si štítek na sebe. Se rozhledeme, nejlepší cesta nebude asi jen tak někam. Ty voda se šají opice na stromech, jo. Hezky. Posíkat nevidím a tam by se možná mohlo za ním, za tým Mongrel Hunterem někam jít. Taj, tofo, tofu, tofu, ne, toto, toto. Tak toto bude boss. Píče, to jsou jména, vole. Z toho by se jeden posral. Já jsem pomalená. Toto, co mi dáš, toto? No, Bird na Force Blade, to si jsteš dodža. A kde jsou ty Hungry Mongrelové? Jsou jde v prdel, tak tam se nedá jít, to už vidí dopředu. Sentinel, ano, který je agresivní. Má svoji agrozónu, a chvilku mu to trvalo, až si myslel, že není. Tak, rašnem to, dále. Tam se dá jít a tady se nedá jít, takže tam najdem. Old coin box. Ty volka, jsem ho zapálil. To už jsem myslel, že to je nepůjde. Grok. Bude ten bosák, takže tady to trošku vyčistíme, doví jak bude tvrdý. Rare Agile Wolf s Helm of Will. Will, takže to bude počkat. The Protects the Head of any four forces is Rare Great. Jo, Will to je HPčko, že to přidává, a ještě přidává Emperagen, dobrož. Tak tu si na sebe nasadíš, budu level 10, ale počkat. Měl si něco udělat s těma šmejdama. No je třeba dát target na ně a hodit jim banán? Ne.
Hund Hungry Mongrels. Ale kteří jsou ty Hungry? Trošku tvrdá bedna, ne? Ani z ní nepadlo. Což já ti nevím, jak na tenhle byl. Nic, jdeme Groga. Gorga. Tak to bylo lehké. Propriest a nějaká itemka. Head ornament. A pro FSko. Výborně. A level 10. No dobře, a teď co s tím úkolem jako? Hunt, Hungry Mongrels, kde jsou? Tady jim asi ještě dá, no dá, ale to akorát dokončíš Dungeon. Takže já to musím nějak toto... nějak promyslet, tento úkol do prčic. Tak to nejde. Přece z banana hidden bike, ale willow to be snacket. To taky nejde. A já to nějak vymyslím do dalšího dungeonu a potom... teda do dalšího videjka, to nějak vymyslím, potom vám povím jak na ten úkol. Každopádně teď dokončím dungeon. Nejspíš. Dokončím taky videjko v tom případě. Tak. Tuda jedna. Už to mám. Dobrož, OK. Tak jo, já vám děkuji za sledování této epizody a naviděnou příště.